Čaute lidi, vítejte u dalšího videa a dnešní video budou fakty o Kaje, druhý díl ze série Jak to vidí Kaja, tak jdeme rovnou na to. První fakt, jsou mi 4 roky. Druhý fakt, nemám ráda, když mi někdo dává zpět do klece. Třetí fakt, překousala jsem už 6 nabíječek. Čtvrtý fakt, každý večer ležím s páničkem v posteli. Pátý fakt, nesnáším vodítko. Šestý fakt, miluju, když si se mnou páníček hraje. Sedmý fakt, moje nejoblíbenější činnost je hryzání trička, u toho se vždy zabavím. Osmý fakt, nerada cestuji. Devátý fakt, moc ráda běhám na zahradě. A desátý fakt, miluji mrkev. Snad se vám video líbilo, určitě nezapomeňte dát like, odběr a sdílet.